úterý 10. prosince roku 2013 přivítal Důl Anna, Hornické muzeum v Příbrami, opět 100 tisícího návštěvníka. Tentokrát to byla čtyřletá Liliana Čermáková z mateřské školy Malá Hraštice. Jsme velice rádi, že i v letošním roce se nám podařilo překonat tu magickou 100 tisícovou hranici. Poprvé jsme tento rekord dosáhli v roce 2007 a od tohoto data vlastně každoročně jsme dokázali přivítat zde u nás 100 tisíc platících návštěvníků. Letos to bylo zvlášť milé, protože tou 100 tisící návštěvnicí byla žákyně mateřské školy z Malé Hraštice na Novokmínsku. Lilča Čermáková dostala od nás symbolickou 100 tisící vstupenku s rukou pana hejtmana doktora Řeháka a drobné dárečky. Věřím, že děcka, která nyní vyrazila na prohlídku Hornického muzea a seznámí se vlastně se starými hornickými tradicemi, že budou spokojeni s programem, který zde nabízíme. My se snažíme touto cestou připomínat právě ty slavné hornické tradice před 100 a více lety, kdy se zde u nás na Příbramsku vytěžilo neuvěřitelných 90% zásob stříbra a olova v rámci tehdejší rakousko-uherské monarchie. A na jednu stranu to obnášelo určitou slávu, ekonomický boom, a na druhou stranu také obětavou a těžkou práci havířů, která spočívala mimo jiné rovněž ve skutečnosti, že i na Štědrý den havíři museli tvárat. A to se právě snažíme touto předvánoční akcí zde nabídnout těm nejmenším návštěvníkům, jaké to bylo, když na živitele hornické rodiny vyšla na Štědrý den šichta. No a v rámci této interaktivní akce jsme měli tu čest přivítat i 100 tisícího platícího návštěvníka. Zdař Bůh. Příbramské muzeum přivítalo opět 100 tisícího návštěvníka. Jak na to pohlíží Středočeský kraj? No, velice to oceňujeme, vážíme si práce nejenom pana ředitele, ale všech zaměstnanců, kteří vytváří podmínky pro to, aby to muzeum bylo živé a zajímalo návštěvníky. Takže považujeme to za velký úspěch, že opakovaně Příbramské muzeum dosáhlo 100 tisícího návštěvníka a stává se tak jedno z nejnavštěvovanějších v našem kraji. Pane hejtmane, vy jako Příbramák máte z toho radost? No tak samozřejmě, my jsme na to už zvyklí. Tady o to vždycky, kdy ho přivítáme, v kterém roce, já si myslím, to je jedno z nejnavštěvovanějších muzeí v České republice a je tomu dobře, když si člověk spočítá, že toto muzeum vzniklo za minimální podpory města, kraje nebo státu. Tady nešly nějaký 100 miliony korun, jako šli třeba do Kutné Hory nebo do Kouřimy nebo někam do různých skanzenů, ale tady to ty Příbramáci prostě po revoluci vybudovali a ochraňovali sami. Takže já jsem samozřejmě spokojen, jak to tady vypadá a jsem rád, že s panem Hradinem jsme se sem přišli podívat, protože my jsme včera schválili rozpočet a schválili jsme sem nějaké peníze na výkup pozemků a schválili jsme také koncepci památkové péče ve Středočeském kraji a tam naše muzeum zajímá čestné místo. Blíží se Vánoce, nový rok, jak je bude trávit Josef Řihák? Tak co se týká Štědrýho večera, tak jsme domluveni, že objedu některé dětské domovy a chtěl bych je strávit s malými dětmi a jinak to bude klasika televize, pohádky, zkouknu veškeré pohádky, ale teď si dovolím Příbramákům, ale všem občanům popřát krásné prožití svátku vánočních a všechno nejlepší do nového roku, hlavně zdravíčko. A vy? Tak já také přeji všem Příbramákům a všem Středočechům krásné Vánoce a šťastný, zdravý a úspěšný nový rok.